Po promoci na lékařské fakultě jsem nastoupil na svou první štaci v jedné malé okresní nemocnici. Zvolil jsem si ortopedii mimo jiné proto, že jsem docela zručný. Přemlouvali mě, ať zůstanu v Praze, ale mě víc než kariéra na klinice lákaly jižní Čechy. Nádherná příroda, rybníky a lesy plné hub. A mimo to, byl jsem tady doma. Jak už to bývá, začátek je vždycky těžký. Získali jsme s manželkou 2+1 v paneláku a hlavně byli jsme mladí, takže budoucnost se nám jevila celkem růžově. Já byl plný ideálů a odhodlání pomáhat svým bližním a těšil se na svůj první velký případ. A přišel záhy. A hodně mi dal, i když pravda, ne z medicínského hlediska. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste doktor Janoušek. No, ano. Jo. Nezlobte se, že obtěžujeme, pane doktore. Já se rušíme, co? Dobrý. My jsme sousedí tady z baráku. Tady nahoře bydlíme. Máme takový problém. Můžeme dál na chvilku? Jo, tak vy nemusíte se zovat, koukám, máte čistý boty, tak. Máme, no jistě. Z lesa. Dobrý den. Dobrý den, paní doktorová. No, jenom abyste byli v obraze. My jsme Šulcovi a bydlíme o 2 patra vejš. Tady nad váma. A jsme takový sváteční houbaři, no. Ale sbíráme rádi. Nedáte si s námi? Ne, Já mám doma na nebudeme zdržovat, to vyřídíme hned. Já jsem se chtěl, pane doktore, vy jste takový študovaný, zeptat, jestli by tahle houba nemohla nějak ublížit. My tady s Aneškou si myslíme, že je to masák, ale přece jenom si nejsme úplně jistý. Vypadá jako normální masák. Chutnal dobře. No tak masák to teda rozhodně není, už jenom podle té nohy, jak vlastně... Počkejte, co jste myslelo tím chutnal docela dobře? No, ona... Aneška tvrdí, že houba, která není hořká, je jedlá. No, tohle to takhle v lese vždycky testuje. Já to probuju, no. Si děláte legraci, ne? Ne. Já myslel, že tohle ohryzala srnka. To jsou moje zoubky. No, A tu jste to i spolkla? Asi jo. Já vás nechci nějak strašit, ale tohle je Amanita phalloides, jedna z nejjedovatějších muchomůrek. Takže to musíte... Mlíko, pořádně. Vůbec ne. Prst do krku, pojďte na záchod a vy pojďte v klidu, paní Šulcová, pojďte to muset vyhodit ven. Marcelo, zavolej záchranku. Záchranku. A já jsem jí to vždycky říkal, že jí to testování jednou přijde draho. Ale ne, ona vždycky musí ochutnat.